Dobrý den, vážení diváci. Studenti technických oborů dostanou nová stipendia. V Olomouckém muzeu se našel unikátní fragment ze starého Egypta. O tom bude náš dnešní magazín z Olomouckého kraje. Podpora technických oborů, šance pro ekonomiku i zaměstnanost. Tuto strategii razí už delší dobu olomoucké hejtmanství. Po učňovských stipendiích teď zavádí další novinku. Stipendia pro vybrané středoškolské obory zakončené maturitou. Systém těch dotačních nebo tady těch stipendií vzešel z kulatého stolu, kde byli zástupci hospodářské komory, zaměstnavatelů, škol, úřadu práce a tak dál. Tyto stipendia byla posvěcena s velkým nadšením, protože je to určitá podpora právě toho segmentu, který na trhu práce chybí. Mohou na ně dosáhnout studenti v oborech strojírenství, elektrotechnika, aplikovaná chemie, stavebnictví a optika, také mechanik strojů a mechanik seřizovač. V prvním ročníku může získat až 3000 korun, v druhém ročníku až 4000 korun, ve třetím ročníku může získat částku až 5000 korun a ve čtvrtém ročníku částku 6000 korun. Stipendium se bude vyplácet vždy za uplynulé pololetí. Aby je studenti získali, musí splnit dané podmínky. Tou hlavní je průměr známek maximálně 1,7. Další důležité kritérium je, že nesmí být hodnocen z odborných předmětů horší známkou než 3. Samozřejmě následují další kritéria, která se týkají chování, docházky do školy a podobně. Stipendia na vybraných středních školách kraj zavádí od letošního září, od nového školního roku. Rozhodl o nich ale už teď, aby jejich nabídku mohly školy včas zařadit do svých vzdělávacích programů. Není to ten úplně stoprocentní rozhodovací prvek pro ty rodiče, kam dají své dítě, ale je to určitý významný prvek, protože to dítě může dát na tu školu. Je spousta sociálně slabých rodin a i když ta částka není velmi vysoká, to určitě pomůže rodinnému rozpočtu. Na nová stipendia pro studenty technických oborů s maturitou kraj zatím počítá s částkou 1,7 milionu korun. V dalších letech s přibývajícími ročníky ji pak bude navyšovat. V Olomouckém vlastivědném muzeu učinili unikátní objev. Vztahuje se k egyptskému faraonovi Ramesi II. Jedná se o fragment textilie z mumie Ramese II., asi nejvýznamnějšího staroegyptského panovníka. V době, kdy v muzeu probíhá zapůjčená výstava Poklady starého Egypta, ho našli náhodou v muzejním depozitáři. Každopádně lze říci, že se jedná o obynadlo mumie, nebo fragment obynadla mumie. Co se týče té kvality, tak sami, když se podíváte v detailu, tak vidíte, je to hustě tkáno. Vidíte také na tom vlastně ty tmavé části, to jsou zbytky po látkách, které byly použité při mumifikaci. Nález učinila kurátorka muzea v dokumentech někdejšího pracovníka muzea Václava Buriana. Při vlastně základní evidenci tohoto fondu nebo téhle rukopisné pozůstalosti se v jednom kartonu objevil vlastně tenhle předmět. Byl u něj přiložen dopis v němčině, že ho získal v Káhiře v 19. století rakouský cestovatel, malíř a fotograf Richard Buchta. Uvádí, že se jedná o fragment z mumie krále Ramese II. A dále pokračuje, že tady ten nápis je rukopisem Richarda Buchty a že Richard Buchta si do svého poznámkového deníku zaznamenal, že 1. června roku 1886 byl přítomen rozbalování mumie krále Ramese II. Je to konec konců přes 3000 let staré obynadlo z mumie a dneska se k takové věci vůbec nedá jakýmkoliv způsobem vlastně dopítí dostat. Když přišel pan ředitel s tím, že tento nález byl v depozitáři učiněn, tak jsem myslel, že si dělá srandu, zvlášť v době, kdy probíhá výstava o Egyptě. Pokud se tedy by se prokázalo, že tedy skutečně pochází z mumie Ramese II., tak samozřejmě má význam už jenom to propojení s tou královskou sférou, protože samozřejmě těch předmětů, řekněme královské provenience, je v českých sbírkách poměrně malé množství. Záhadou zatím zůstává, jak se vzácný útržek starého plátna dostal do Olomouce. Každopádně teď bude k vidění na zdejší výstavě. Přes léto ho potom čeká odborná expertize na potvrzení jeho původu. A to je všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji na viděnou.